Dokončili Balé Bulgary, mám za sebou 500 kilometrů. Dneska jsem jela hodně rozvážně, včera jsme drželi první místo. Neseděly mi roadbooky, včera se dělo šílenost, dostala jsem úplně jiný roadbook, než jsem měla. A takže jsem jela po paměti, pak mě zmátili slunečnice. Dneska jsem jela rozvážnější, abych to dojela, protože mi šlo o to, aby jsme dojeli na stupních vítězů. Takže uvidíme večer, jak jsme dopadli. Да, просто така трябва да мине през тази финала и да отидем. Pro Camping Racing Team.